Posloucháte bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Pěkný den, vážení a milí posluchači, vítám vás. Dnes máme 17.7.2020 a vy uslyšíte zprávy ze studia Kladno. V první části se podíváme na koronavirový svět, nejdříve ve světě a poté přejdeme na novinky u nás doma. V další části se podíváme na výběr ze svodky od Boženky Weitingerové, tedy zprávy z východu. A poté přejdeme na politický kolotoč doktora Ivana Davida. Nejdříve tady máme svět, jak vypadají čísla celková. Ve světě je momentálně, nebo ke včerejšímu datu, celkem pozitivních 13 805 296 osob. Zemřelo 589 911 lidí. Ze všech států jsou nejvíce postižené Spojené státy americké. Tak jak vždy na prvním místě s nimi začínám, mají 3 576 157 potvrzených případů a zemřelo zde 138 358 lidí. Na druhém místě je Brazílie. Jak to vypadá v Brazílii? Tady nahlášeno 2 milióny 12 151 potvrzených případů a zemřelo zde 76 688 lidí. Dále je Indie, kde je 1 3 832 potvrzených případů. Zemřelo zde 25 602 lidí. Na čtvrtém místě už skoro stabilně je Rusko, kde je 751 612 potvrzených případů a zemřelo zde 11 920 lidí. Pak je Peru, kde je 341 586 potvrzených případů a zemřelo zde 12 615 lidí. Za Peru se nachází Jihoafrická republika, kde je 324 221 potvrzených případů a zemřeli zde 4 669 lidí. Za Jihoafrickou republikou je Mexiko, kde je 324 041 potvrzených případů a zemřelo zde 37 574 lidí. Za Mexikem je Chile, kde je 323 698 potvrzených případů a zemřelo zde 7 290 lidí. Pak máme Velkou Británii, která je na devátém místě. Zde je 294 116 potvrzených případů a zemřelo zde 45 204 lidí. Na desáté příčce se nachází Irán, kde je 267 061 osob potvrzených a 13 608 lidí zde zemřelo. Jedenácté je Španělsko, pak je Pákistán, Itálie, Saúdská Arábie, Turecko, Francie a za Francií Německo a tak dále. Takže první nejvíce postiženou desítku jsme si právě řekli a my se pomalu přesuneme k nám do České republiky. My jsme doma v České republice, zde od počátku epidemie bylo celkem nakaženo 13 612 lidí. V současné době je vyléčených 4 617 případů a zemřelo zde 355 našich spoluobčanů. Situace je kolísavá, v některých krajích se počty navyšují, takže jsou zavedena opětná opatření, které známe již z minulosti a kterými jsme si prošli všichni. V Moravskoslezském kraji jsou roušky opět povinné a vrací se i další restrikce. Roušky v hromadné dopravě a vnitřních prostorách jsou kvůli koronaviru ode dneška povinné v celém Moravskoslezském kraji. Opatření z Karvinska
hygienici rozšířily na celý region. Omezení se týkají i návštěv v nemocnicích či domovech seniorů, protože zde jsou ohrožení provozu restaurací a barů, hromadných akcí i takzvaných pendlerů. Zpřísněná protiepidemická opatření v kraji jsou už platná. Účinnost nabývají vyhlášením a krajští hygienici už je zveřejnili na své úřední desce. Návštěvy v nemocnicích a domovech pro seniory jsou možné jen s respirátorem. Různých akcí se může účastnit nejvýše 100 lidí. Bary a restaurace zůstanou od 23 do 8:00 ráno dalšího dne zavřené. Přeshraniční pracovníci musí jednou za dva týdny předkládat negativní PCR test. Ministr venkovních akcí by se nemělo účastnit víc než 100 lidí. Hygienici upřesnili, že by nejvýš 100 účastníků měla být v jednom sektoru se samostatným vchodem a zázemím. Oddělených sektorů může být na místě nejvýš 5. Lidé ale nesmí přecházet z jednoho do druhého. I tady platí 2-metrové odstupy. Stejné nařízení je i pro vnitřní prostory. Nejvýš 100 lidí bude moc být na koupalištích. Provozovatel vyčlení alespoň jednoho pracovníka, který na dodržování pravidel a 2-metrových odstupů dohlédne. Rozestupy se mají dodržovat i v saunách a wellness centrech či ve sportovních halách. Omezí se tak počet návštěvníků. Omezení se dotknou i používání skříněk a sprch. Roušky nemusí mít děti do 2 let, žáčci v mateřských školách a dětských skupinách, studenti na přijímacích či jiných zkouškách a jejich zkoušející, absolventi a akademici při promocích, herci či muzikanti při vystoupeních, televizní moderátoři, pracovníci v provozech s vysokou teplotou, plavčíci, snoubenci na svatbě či zastupitelé na zasedáních. V kancelářích je možné být bez roušky při zachování 2-metrových odstupů. Zaměstnavatelé by měli zajistit, aby se případné směny nepotkávaly a aby pracovníci dodržovali odstupy. V Moravskoslezském kraji přibylo od posledních čtvrtečních aktualizace dat 650 případů nákazy koronavirem, nejvíce znovu na Karvinsku, kde se od počátku pandemie nakazilo už téměř 2100 lidí. Podle údajů centrálního řídícího týmu COVID-19 se v regionu od počátku pandemie nakazilo 3891 lidí. Situace na Kutnohorsku. Na Kutnohorsku už nebude nutné nosit roušky ve vnitřních veřejných prostorách a zrušena jsou i další mimořádná opatření vyhlášená kvůli zvýšenému výskytu koronaviru. Nošení roušek je nadále povinné ve zdravotnických zařízeních a zařízeních sociálních služeb. Platnosti zůstává také zákaz návštěv v nemocnicích a domovech pro seniory. Po dnešních jednáních krizového štábu města starosta Josef Viktora a mluvčí krajských hygieniků Dana Šalomounova se vyjádřili ČTK. Přistoupili jsme k maximálnímu možnému rozvolnění. Byla zrušena veškerá opatření týkající se nošení roušek po úřadech a v obchodech. Jediné omezení, které zůstalo, je zákaz návštěv v nemocnicích a sociálních zařízeních. Na doporučení lékařů zůstává povinnost roušek v ambulancích, jinak se vracíme k běžnému režimu, uvedl pan Viktora. Šalamunová dodala, že se ruší také veškerá omezení počtu účastníků hromadných akcích. V Čečelicích se objevilo 10 nakažených na ubytovně. Podle informací ČTK jde o brigádníky, kteří pracovali v místní zemědělské firmě. Hygienici dnes v souvislosti s tímto ohniskem zaznamenali další 4 případy. Podle Šalamunové dál zajišťují kontakty nakažených. Většina z 29 lidí, kteří jsou v karanténě, měla podle mluvčích negativní testy. Vážení milí posluchači, jak vidíte, ohniska se stále vyskytují. Většinou je to kolem těch starých, kde jsou další počty nově nakažených, takže dávejte si pozor a vy, kteří víte, že ve vašem okolí se někdo vyskytuje, buďte více obezřetní a hlavně nevystavujte další občany nějakému riziku svým kontaktem. To je od nás z koronavirového světa všechno a my se podíváme na další díl zpráv.
tomto díle se podíváme na výběr ze svodky od Boženky Weitingerové. Jdeme na to. Evropský soud pro lidská práva zaregistroval trestní oznámení proti Rusku v případu Boeingu MH17. Vláda Nizozemska tvrdí, že letadlo bylo údajně sestřeleno ze zařízení Buk patřící Rusku. Z čeho tak ale soudí, když nebylo ukončeno vyšetřování, není známo. Vláda Ukrajiny stvrdila tarify za transplantaci. Poslanec Alexej Gončarenko zveřejnil potvrzený seznam a cenu operací. A co dárci, souhlasí? Na ruském ministerstvu zahraničí promluvili o stále častějších provokacích Gruzie na hranici s Ruskem, Abcházií a Jižní Osetií. Stále častější incidenty znova potvrzují důležitost co nejdřívějšího zahájení rozhovorů Tbilisi se Suchumi a Činvali. Ve Velké Británii ve městě Bristol místo zničeného pomníku otrokáře Edwarda Colstona instalovali sochu členky protirasistického hnutí Jane Wright. V Moskvě bylo zadrženo 132 účastníků nepovolené akce, informuje o tom hlavní zpráva moskevské pobočky ministerstva vnitra. Gaučoví bojovníci, prezident Azerbajdžánu je rozhořčen směšným množstvím dobrovolníků. Kdo včera říkal, chci jít bojovat do Karabachu, nechť přijde a poskytne své údaje státní službě. Na Krymu bude zahájena stavba ruských mistrálů. Rusko poprvé ve své moderní historii bude vyrábět vrtulníkové lodě. Záhadná vražda v USA nalezli rozporcovanou mrtvolu milionáře. Policie města New Yorku v bytě na Manhattanu našla tělo muže bez hlavy. Ukrajina roztrhala minské dohody. Oděský novinář Jurij Tkačov informoval o tom, co znamená schválení ustanovení o konání místních voleb ukrajinskou nejvyšší radou. Nepřekonatelná překážka. Karatelé utápějí svou techniku v blátě. Vyplývá to z kompletní zprávy o situaci v Luganské republice. V Chersonu vznikl jazykový skandál. V opačném gardu než obvykle na letišti odmítli odbavit klienta v ukrajinštině. V uvozovkách odevzdal Krym nebo Kurily a šup do tepláků. Jak se bude trestat za separatismus? Do státní dumy byl předložen návrh zákona navrhující tresty za útok na územní celistvost Ruska. Rusko, jedna z nejostřejších a nejneočekávanějších etap vývoje. Doba pandemie se stala testem pevnosti té konstrukce společnosti, která v Rusku vznikla, poznamenal Sergej Gavrilov. Hysterie na Ukrajině i v USA. Kdo byl o ním v uvozovkách lékařem z ukrajinských ozbrojených sil, který zemřel nedaleko Gorlovky? Ukrajinský ministr zahraničí neočekávaně prohlásil, že Kyjev mimořádně tvrdě odpoví na zavraždění ukrajinského lékaře v Donbasu. Děsivý výbuch v Sýrii, sebevražedný atentátník pronikl do skladu s municí. O podrobnostech promluvil syrský armádní zdroj. Zrádci mě mohou zabít, svědek je ochoten pod přísahou odhalit špinavou pravdu o katastrofě Boeingu MH17. Verzí této osudové události je obrovské množství, ty, které by ukazovaly na nevinu Ruska, ale vyšetřovatelé neberou v potaz. Svědek chce vyprávět o akci dvou ukrajinských stíhaček útočících na malajzijský Boeing. Výzvědné letadlo s důstojníky tureckých tajných služeb na palubě narazilo do hory. Ministr obrany upřesnil, že všechny oběti se nacházely na výzvědné akci. Poslanec státní dumy vyjmenoval, co všechno by Turecko mělo vrátit Rusku. Promluvil o tom šéf sněmovního výboru pro rozvoj občanské společnosti pro otázky veřejných a náboženských spolků. Jde nejen o církevní objekty, ale i o usedlosti a další nemovitosti.
Pokus o diverzi ze strany Azerbajdžánu skončil neúspěchem, probíhají boje, palba je vedena z houfnic D-30 a z minometů. Počet nakažených COVID-19 po celém světě roste. Denní počet úmrtí na koronavirus stoupl na 5754. Demontáž pomníku vládce Ruské Ameriky. Byl zveřejněn komentář aljašských úřadů. Místo, kam bude pomník přemístěn, bude určovat historická společnost města. Nikdo nechápe, co se děje. Byly napadeny účty Muska, Gatese, Bidena i společnosti Apple. Desítky vrcholných účtů byly terčem útoku. Jsou z nich vysílány podivné prosby. Obludné záběry z USA. Černoští mladíci jako smyslu zbavení bíjí a kopou těhotnou ženu a její čtyřletou dcerku. Jeden z útočníků skočil holčičce oběma nohama na hlavu. Kdyby se trefil přesněji, nemohla to přežít. Zajímavé je, že oběti útoku nebyly bílé pleti. Boje na hranici Azerbajdžánu a Arménie. Azerbajdžánské síly zaútočily na vesnici, odpovědí byla likvidace pozic vojáků. Lukašenko se rozhodl nezvat OBSE jako pozorovatele k volbám. Volby bez pozorovatelů OBSE se budou v Bělorusku konat poprvé. Lukašenkovi vyprávěl, jak se gubernátor vyléčil z COVID-19 pomocí kosy. V žádném případě nebylo správné zavírat lidi do jednoho či dvou pokojových bytů, dodal běloruský prezident. V Nikolajevě bylo zapáleno auto místního šéfa nacionálního korpusu. Ten se nechce obracet na policii. Případ si prý vyřeší sám, až háře najde a nejspíš i potrestá. Kulka do čela. Na shromáždění Porošenkových stoupenců byla vyvěšena velká fotografie z Zelenského se skutečnou patronou zapíchnutou do prostřed čela. Tento v uvozovkách jemný náznak byl spatřen na protestní akci proti návrhu zákona na ochranu ruskojazyčných dětí. Rumuni z Ukrajiny si postěžovali v Bukurešti na nucenou ukrajinizaci. Výzva Národní rady Rumunů byla adresována řadě státních institucí a nejvyšším funkcionářům Rumunska. Byl zrušen pochod nesmrtelného pluku 26. července. Spolupředseda štábu hnutí Nesmrtelný pluk Ruska Vasilij Lanovoj navrhl možné varianty postupu. Bankrot by zničil ukrajinskou ekonomiku, říká ukrajinský ministr financí, vzrostou ceny, kurz a nikdo nám už nebude věřit, nikdo nám už nedá další úvěry, zmrazeny budou investice. Azerbajdžánský letecký útok na Arménii a Azerbajdžán vyhrožuje odpálením raket na jadernou elektrárnu. Přišly informace o jednom zraněném civilním obyvateli. Arménské ministerstvo hlásilo ztráty mezi vojáky. Trump a Kim Jong-un plánují uspořádání říjnového překvapení, které by se mělo konat krátce před volbami nového prezidenta. Ukrajina zavaluje své sousedy svými odpadky. Maďarsko už po několikáté protestuje u ukrajinských úřadů. Tentokrát se jedná o hory odpadků, které do Maďarska, ale i na Slovensko, připlavaly z přívaly vody po záplavách. Problémem jsou také vykácené lesy v Karpatech, což má za následky velké splachy půdy. Došlo k mohutnému útoku ruského letectva na město obsazené Turky s otazníkem. Co se vlastně stalo ve městě Al-Báb? Po teroristických útocích získalo Rusko morální právo útočit na bandy, ale ozbrojenci byli varováni a připravili se.
Ukrajinští okupanti zahájili palbu na Doněck, byli zraněni civilní obyvatelé a poškozeny obytné domy a fungující škola číslo 116. Doněcká armáda odpověděla na ostřelování Doněcka. Nepřítel utrpěl ztráty. Americký diverzní žoldák spáchal sebelikvidaci nedaleko Gorlovky. Vyplývá to z prohlášení armády Doněcké republiky. Ukrajinské velení otevřeně využívá v Donbasu zahraniční žoldáky a diverzanty. Zelenský vyzval poslance, aby se sjednotili proti ruské agresi, stejně jako před 30 lety. Tisíciletá historie Ukrajiny zná mnoho důležitých dokumentů a deklarace o státní suverenitě je jedním z nich. Severní proud 2 bude dokončen bez ohledu na úpění a sténání amerických přátel, prohlásil Medveděv. Místopředseda Bezpečnostní rady Ruské federace a předseda Jednotného Ruska Dmitrij Medveděv prohlásil, že projekt Severní proud 2 bude dokončen. Sociální síť VKontakte obnovila stránky Ruskaja Vesna. Přístup k těmto stránkám ale zůstává stále zablokovaný na území Luganské republiky kvůli podpoře oprávněně stávkujících horníků. Německá ministryně obrany vyzvala k tomu, aby byla Rusku jasně předvedena obrany schopnost země. Německo musí Rusku dokázat jasný postoj ohledně obrany schopnosti země. V Sýrii došlo k útoku na ruské vojáky, Kurdové píší o tureckém úderu, na fotografii je vidět pouze zraněný ruský voják. Estonsko učinilo prohlášení o smrti zahraničního ozbrojence v Donbasu. Estonský občan byl ruského původu, zahynul během bojů v Donbasu. Rakousko kategoricky odmítá plány USA na uvalení sankcí na Severní proud 2, informuje o tom tisková služba rakouského ministerstva zahraničí. Vědci učinili prohlášení o vynalezení nového preparátu proti koronaviru. Složení je založeno na interferonech, tedy bílkovinách, vylučovaných buňkami organismu v reakci na invazi viru. Státní terorismus. Arménské ministerstvo zahraničí odpovědělo na výhrůžky Azerbajdžánu o útoku na jadernou elektrárnu. Azerbajdžán se musí okamžitě veřejně distancovat od těchto výhrůžek, praví se v prohlášení arménského ministerstva zahraničí. Turecko slíbilo Rusku, že bude udržovat v tajnosti informace o S-400, informoval o tom šéf sekretariátu obranného průmyslu Turecka Ismail Demir. Tihle lidé mě nezajímají. Zelenský cynicky odpověděl na otázku o útocích na aktivisty Šariovy strany. Šarij obvinuje Zelenského z objednání těchto útoků. Vážení posluchači, to byla poslední zpráva ze svodky od Boženky Weitingerové, která čerpá ze zdroje Ruská Vesna, a my se podíváme na poslední díl Bleskových zpráv, tedy na politický kolotoč doktora Ivana Davida. Má název Evropské komisi jsme překazili bleskový podvod na osiváře. V době karantény COVID-19 byla mezi Evropským parlamentem, Radou a Evropskou komisí uzavřena dohoda, že během největšího náporu pandemie budou projednávány pouze návrhy předpisů, které mají pomoci řešit ekonomické dopady koronaviru. Europarlament a Rada jako spoluzákonodárci vyšli komisi vstříc a většinu opatření na zmírnění škod umožnili projednat ve zrychleném řízení. V době nejprudšího náporu epidemie se však komise pokusila spáchat podvod na pěstitelích osiva s označením
opatření v rámci boje proti COVID nám byl doručen návrh rozhodnutí o uznání rovnocennosti osiva pěstovaného na Ukrajině s osivem pěstovaným v Evropské unii. Komise jej deklarovala jako technickou změnu a požadovala zrychlené schválení bez možnosti předkládat pozměňovací návrhy. Po poradě s Českomoravskou šlechtitelskou a semenářskou asociací jsem jako koordinátor frakce Identita a demokracie ID, v níž působí i europoslanci zvolení v České republice za SPD, proti zrychlenému režimu použil veto. Návrh už na první pohled vzbuzoval podezření, že má umožnit do Evropské unie dovoz osiva pěstovaného na Ukrajině bez kontrol, zda splňuje požadavky, které právo EU pro osivo stanoví. Poté, kdy jsem jménem frakce ID uplatnil veto proti zrychlenému řízení na poradě koordinátorů, vyvíjeli pracovníci sekretariátu Zemědělského výboru Evropského parlamentu nátlak na mé spolupracovníky, aby mě přesvědčili ke stažení veta. Úředníci Evropského parlamentu, kteří se podle služebního řádu mají chovat nestranně a apoliticky, se neúspěšně snažili přesvědčit mé kolegy, že návrh nijak neuškodí východoevropským zemím ani českým zemědělcům. Toto krajně neobvyklé chování mě však jen utvrdilo přesvědčení, že jde o nějakou křivárnu a že v tom zřejmě jde o hodně miliard. Veto jsem tedy odmítl stáhnout. Těsně před prvním projednáváním tohoto dokumentu na výboru začala přicházet varování před urychleným schválením jak od celoevropského sdružení osivářů, tak i od jednotlivých národních asociací. Při květnovém jednání zemědělského výboru jsem zopakoval, že jménem frakce ID trvám na řádném projednání návrhu, tedy na předvolání komisaře pro mezinárodní obchod Phila Hogana k podání vysvětlení a hlavně na možnosti podávat k návrhu rozhodnutí pozměňovací návrhy. Argumentoval jsem rizikem zavlečení osiva kontaminovaného pylem z geneticky modifikovaných rostlin, jejichž pěstování není na Ukrajině zakázáno, a to ani v těsném sousedství polí, na nichž jsou pěstovány rostlina osivo. Při jednání výboru jsem byl napaden českou kolegyní z lidovecké frakce Michaelou Šojdrovou s tím, že můj pohled je v uvozovkách subjektivní. Možnost kontaminace rostlin pěstovaných na osivo pylem z GMO rostlin představuje pro uživatele takového osiva velké riziko ekonomických škod. Většina potravinářských firem odmítá vykupovat zemědělské produkty z GMO. Pokud je při kontrolách kvality vykupovaných komodit najde, uplatňuje vůči pěstitelům tvrdé pokuty. Návrh předložený komisí by vedl ke zrušení kontrol dováženého osiva. Na společný trh by se EU ve velkém dostalo osivo kontaminované na Ukrajině GMO bez toho, že by se to zemědělec, který by jej koupil, měl šanci dozvědět. Bez zákonem zrušené kontroly státní rostlinolékařskou správou nemá zemědělec šanci zjistit, jestli v osivu, které koupil, není GMO. Požádal jsem proto o odbornou konzultaci Agrární komoru a Zemědělský svaz. Zajímalo mě, v čím zájmu by bylo urychlené schválení takového dokumentu. Od expertů z oboru mi bylo vysvětleno, že osivářské nadnárodní korporace jako Syngenta nebo Bayer Monsanto na Ukrajině v uvozovkách za babku skoupili tisíce hektarů půdy. Na ní pěstují osivo za podmínek, které odporují předpisům EU, nejen těm o zákazu GMO, ale i o maximálních limitech herbicidů a pesticidů. A nyní jim jde o to dostat toto kontaminované osivo na trh v Evropské unii. Po poradách s předními českými experty na pěstování osiva jsem v červnu ve stanoveném termínu předložil nejen návrh na zamítnutí rozhodnutí, ale pro jistotu i pozměňovací návrh, který by zachoval fytosanitární kontroly u osiva dováženého z Ukrajiny.
Mezičase přicházela další a další varování od odborných zemědělských sdružení, které upozorňují všechny europoslance, že návrh komise je podvod, jež by vážně poškodil evropské zemědělce. Evropská asociace pěstitelů kukuřice upozornila, že v návrhu nebylo provedeno připomínkové řízení a že se k němu odborná veřejnost neměla šanci vyjádřit. Evropské sdružení pěstitelů obilovin zase upozornilo, že komise neprovedla povinné posouzení dopadu. Na včerejší poradě koordinátorů zástupci všech frakcí jednomyslně rozhodli, že projednávání tohoto dokumentu bude přerušeno. Současně jsme komisi uložili, aby provedla konzultace s odbornou veřejností a vypracovala studii dopadů na zemědělce. Předseda výboru, německý lidovec Norbert Linz, při rekapitulaci dosavadního vývoje této kauzy uvedl, že zpravodajka dokumentu česká europoslankyně Veronika Vrecionová z ODS navrhla schválit návrh rozhodnutí beze změn. Frakce ID a polovina dalších frakcí naopak navrhuje zamítnutí. Držte proto prosím na podzim, kdy se bude hlasovat, palce nejen našim osivářům, ale všem zemědělcům, které by dovozy pančovaného osiva z Ukrajiny mohly poškodit, aby se podařilo prosadit zamítnutí tohoto paskvilu, nebo alespoň schválení pozměňovacího návrhu, který by zachoval kontroly dovozů. Vážení posluchači, a tímto komentářem se zavřely bleskové zprávy. Ze studia Kladno se s vámi loučí Soňa Zikmundová, Martin Dukát. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů. Mějte se fajn, užijte si víkend a brzy naslyšenou.